Já se domnívám, že v demokracii každé volby vyžadují reakci vlády a vládnoucích stran, protože volby jsou tím jediným legitimním demokratickým způsobem, jakým občané mohou svoji vládu kontrolovat a jakým občané mohou poslat své vládě vzkaz o tom, jakou politiku si přejí či nepřejí. Sociální demokracie v reakci na výsledek těchto voleb, kdy se domníváme, že lidé jasně vzkázali vládě, že jsou nespokojeni s její prací, že si přejí ukončení fungování Nečasovy vlády a že si přejí nové volby do poslanecké sněmovny, tak sociální demokracie v souladu s přáním občanů navrhuje rozpustit poslaneckou sněmovnu a uspořádat nové volby do poslanecké sněmovny na jaře příštího roku. Rozpuštění poslanecké sněmovny je jedinou možností, jak ukončit současné pravicové vládnutí a dosáhnout toho, aby příští vláda, která vzejde z nových voleb, mohla nastartovat v naší zemi pozitivní změny. Takové změny, které by zajistily hospodářský růst a které by zajistily spravedlivější a sociálně spravedlivější podobu reform.